Vítejte u dalšího dílu podcastu Evropské fondy v období 2021 až 2027. Jmenuji se Lucie Weigertová a zastupuji Národní orgán pro koordinaci Evropských fondů Ministerstva pro místní rozvoj. To zastřešuje čerpání evropských dotací, ze kterých bylo podpořeno více než 150 000 projektů. S našimi hosty vám představujeme možnosti financování z devíti operačních programů. Jedním z nich je i OPJAK, tedy operační program Jan Ámos Komenský. Jeho cílem je rozvoj otevřené a vzdělané společnosti, založené na znalostech, dovednostech a rovných příležitostech. K tomu má k dispozici přes 66 miliard korun. Jak toho chce dosáhnout a jaké typy projektů budou podporovány? Na to nám odpoví paní Aneta Cajdhamlová, Ředitelka odboru koncepce a vedení operačních programů na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, kterou tímto vítám ve studiu. Dobrý den, díky za pozvání. OP Jak je v rodině operačních programů novinkou? Je tomu opravdu tak? Není novinkou, pokud jde o zaměření, ale máte pravdu, u nás není obvyklé, aby se operační programy jmenovaly po osobnostech. Doposud názvy odrážely výhradně tematické zaměření programů. My jsme se ale chtěli jasně odlišit od předchozího programového období a nechtěli jsme zastávající název OPVVV, tedy Operační program Výzkum, Vývoj a Vzdělávání, přidávat pořadové číslo 2, 3 nebo třeba plus, jako to udělali kolegové z jiných ministerstev. Navíc jsme zjistili, že i po téměř deseti letech od startu OPVVV je jeho název stále komolen. Vyhlásili jsme proto Interní soutěž zaměstnanců o nový název, a nakonec jsme zvolili osobnost, kterou si všichni na první dobrou spojí, jak se vzděláváním, tak s výzkumem. Takže se nedomnívám, že by to bylo matoucí. Co nás ale překvapilo, je, že jsme za tuto v uvozovkách revoluční, nicméně pouze kosmeticko-technickou změnu museli trochu bojovat. A to jak v rámci České republiky, tak i Evropské komise. Proč nás v následující roky bude provázet právě Jan Amos Komenský? Tak Komenský byl nejenom pedagog, ale také vědec, filozof a pan sofista. Zdůrazňoval, že vzdělávání je nikdy nekončící proces a že je třeba se mu celoživotně věnovat, což v dnešním dynamicky si měnícím světě platí ještě více než za jeho života. Náš operační program z tohoto předpokladu vychází a klade důraz na nezbytnost nabití kompetencí k celoživotnímu vzdělávání a hlavně dlouhodobé uplatnitelnosti ve společnosti. Jejíž nároky se neustále vyvíjí, ať už s nástupem digitalizace, robotizace, s příchodem klimatických, ale i společenských změn. Obecně je tedy cílem přispět k zajištění kvalitního vzdělávání, a to na všech jeho úrovních a pro všechny. Tedy i pro děti, žáky a studenty, ze socioekonomicky znevýhodněného nebo nepodnětného prostředí, případně s jinými handicapy. Když to trochu odličtím, tak produktem tohoto vzdělávacího systému má být jedinec, který bude schopný dosáhnout maxima svého potenciálu. Cílem tedy není, aby všichni uměli a znali všechno, aby se všichni dali na dráhu špičkových vědců, což je upřímně poměrně děsivá představa, ale aby každý dosáhl svých limitů a ideálně jej i posunul. To by ve svém důsledku mělo vést ke zlepšení životních podmínek nás všech, ke zvýšení konkurenceschopnosti České republiky a Evropské unie, což je jedním z cílů strukturálních fondů. Na to všechno máme k dispozici přibližně 84 miliard korun, vy jste v úvodu říkala 66, ale. My to počítáme i s tím národním podílem, protože to je částka, která do těchto oblastí skutečně půjde. Nedávno to bylo ještě 90 miliard, ale posilování koruny nám v tomto případě do karet nehraje, protože alokace operačních programů jsou pevně stanoveny v eurech. V korunách se nám tedy mění v závislosti na vývoji kurzu. Když se řekne vzdělávání, to jsou základní, střední a vysoké školy, učitelé nebo třeba investice do vybavení, což je hodně široký pojem. Této podpoře se věnuje také například i ROP. Na co se zaměří právě váš program? Ano, zaměření programu v té jeho vzdělávací části je opravdu široké. My máme za cíl podpořit celou vzdělávací soustavu, všechny úrovně, tedy od předškolního přes základní, střední, vyšší odborné a vysoké školy a také zajištění dobré návaznosti mezi jednotlivými stupně vzdělávání. Jak už zaznělo, tím cílem je zvýšení kvality vzdělávání, snižování nerovností, což je asi největší neduch našeho vzdělávacího systému, modernizace obsahu vzdělávání i jeho forem, samozřejmě podpora učitelské profese, tak abychom měli dostatek motivovaných učitelů, kteří budou schopni tyto nové metody využívat. Budeme podporovat i ono komenského celoživotní vzdělávání, mediální gramotnost, občanské vzdělávání, výchovu k demokracii a další. Ideálně by mělo být úplně jedno, kde se narodíte, kde žijete. Nejlepší by měla být ta škola, kterou máte nejblíž. I proto v té vzdělávací části programu převažuje plošná podpora nad soutěží. Neznamená to ale, že podpora není diferenciovaná, Naopak, školy budou podpořeny v těch oblastech, ve kterých se potřebují zlepšit, nemusí ale u nás soutěžit s ostatními školami v dnes již legendárních klikačkách. Ale abych vám neutekla z otázky, zmiňovala jste i Rob, který rovněž podporuje vzdělávání. Ta dělící linka je jednoduchá. My jako MŠMT v regionálním školství podporujeme takzvané měkké intervence, ty neinvestiční, kam spadá zejména personální podpora, ty podpůrné pozice, Obsah a metody vzdělávání a podobně, tedy ten vzdělávací proces. A IROP v gestii Ministerstva pro místní rozvoj má na starosti ty tvrdé investiční prostředky, rozšíření a zkvalitnění vzdělávací infrastruktury, modernizaci tříd a podobně. Vzdělávací kapacity jsou v gestii zřizovatelů, tedy obcí v případě základních škol a krajů v případě středních škol. Zařazení pod integrovaný regionální operační program proto tedy dává smysl. I když to většina populace asi neví a, a ten problém s nedostatkem kapacity je často házen na, na mašumatel, tak toto tak, je opravdu kompetence, kterou má v gestci zřizovatel. V oblasti vysokých škol a výzkumu s jak podporujeme obojí, tedy jak tu investiční, tak tu neinvestiční část. Pojďme se tedy už konkrétně pobavit o dvou prioritách, které v následujících sedmi letech máte. První z nich je zaměřena na výzkum a vývoj. Co si pod tím konkrétně máme představit, jaké typy projektů budete v této oblasti podporovat? Na prioritu výzkum a vývoj máme alokováno kolem 40 miliard korun. Z předchozích operačních programů byla primárně budována, a to z OP -Vavpy, a následně rozvíjena z OPVVV, infrastrukturní základna pro kvalitní výzkum a vývoj. V OP jak na tyto intervence chceme navázat, respektive na nich stavět a dále rozvíjet, ovšem stavět pouze obrazně, nové stavby s OP jak podporovat nebudeme. Na rozvoj špičkových kapacit však chceme cílit i nadále a to jak v oblasti infrastrukturní, zejména ve formě pořízení a modernizaci přístrojů, laboratoří, Hardwaru, softwaru a dalšího vybavení, tak v oblasti lidských zdrojů. Vedle rozvoje managementu a moderního a efektivního výzkumného prostředí výzkumných organizací se nově zaměříme také například na podporu návratu výzkumnic a výzkumníků z mateřské, rodičovské dovolené, tak aby nám z toho systému nevypadávali z důvodu rodičovství, respektive aby se do něj poté vraceli. Cílem je i rozvoj internacionalizace, tedy vytváření a prohlubování spolupráce se zahraničními partnery i partnery z aplikační sféry, ideálně směřující ke špičkovým výsledkům a tam, kde je to relevantní, tak i k jejich větší aplikovatelnosti v praxi. Co je novinkou v OP jak, tak podpora otevřené vědy a implementace iniciativy EOSC, což je zkrátka pro European Open Science Cloud, která by měla na pomoci efektivnějšímu nakládání nejen s výzkumnými výsledky, ale také s výzkumnými daty. Lepší přístupnost těch již vytvořených či naměřených výzkumných dat i výsledků výzkumu by měla vést k akceleraci výzkumného potenciálu, a to nejen v České republice, ale ideálně globálně. Věřím, že projekt EOSK bude stejně úspěšný jako systémový projekt Check Elip, který jsme podpořili s OPVVV a který pro celou výzkumnou a vzdělávací komunitu České republiky zajistil efektivnější a levnější nákup elektronických informačních zdrojů. Základní podmínkou podpory všech výzkumných projektů v OAP jak v té prioritě 1 je jejich soulad s tzv. strategií inteligentní specializace neboli R3 strategií. Což má zajistit, že podpora půjde skutečně tam, kde je potřeba změny. A kde má Česká republika například komparativní výhodu a potenciál? Když to schrnu, typově budou podporovány aktivity, které cílí na posílení klíčové infrastruktury potřebné pro špičkový výzkum, a to včetně podpory tzv. velkých výzkumných infrastruktur, které jsou páteří české výzkumné infrastruktury, dále na vytvoření a rozvoj špičkových výzkumných týmů na spolupráci výzkumných organizací s aplikační sférou, na posílení internacionalizace, na zlepšení institucionálního prostředí výzkumných organizací. Podpora bude směřována i do oblasti kompetencí pro řízení politiky výzkumu, vývoje a inovací a zopakuji, nebudeme stavět žádné nové budovy. Jaký je aktuální stav výzev nyní? Prioritě výzkum a vývoj jsme zatím vyhlásili 10 výzev za přibližně 23 miliard korun. Mezi ty bez pochyby nejzásadnější patří výzva špičkový výzkum s alokací 8 miliard korun, interně ji říkáme rodinné stříbro. Jejím cílem je podpora výzkumných záměrů s vysokým potenciálem vytvoření špičkových a aplikovatelných výzkumných výsledků, ideálně napříč disciplínami. Takovýto výzkum samozřejmě musí být postavený na excelentním výzkumném týmu, na mezinárodní spolupráci a může zahrnovat modernizaci nebo pořízení infrastruktury, která je nezbytná pro realizaci toho daného výzkumného záměru, a také mobility odborného týmu, které přispívají ke sdílení zkušeností a navazování vztahů se zahraničními pracovišti. Už jsme vyhlásili také výzvu. Rozvoj infrastrukturního zázemí doktorských studijních programů s alokací 3 miliardy korun, které budou směřovat na pořízení materiálního a infrastrukturního zázemí doktorských studijních programů s cílem zvýšit kvalitu, mezinárodní konkurenceschopnost i kompetence mladých vědců na počátku jejich výzkumné kariéry. Věcně i časově nám tato výzva zapadá do připravované reformy doktorského studia. A ty aktivity podpoří pořízení přístrojového, laboratorního, hardwareového i softwarového vybavení a odborné literatury a dalších informačních zdrojů pro doktorské studijní programy. Prostřednictvím několika na sebe navazujících výzev, z nichž některé jsou již vyhlášeny a některé budou vyhlášeny v následujících letech, Chceme podpořit rozvoj otevřené vědy a implementaci již e, zmíněné iniciativy EOSK. Prostřednictvím systémových projektů dojde ke zřízení Národního centra informačních služeb, takzvaný projekt CARS, a koordinačního aparátu pro implementaci EOSC v České republice. Další výzvy s názvem Open Science 1, 2 a 3 pak podpoří jednotlivé kroky a složky celého systému, tak aby nám neujel vlak. A v řádu několika let byly české výzkumné organizace schopné jak po té infrastrukturní stránce, tak po stránce lidské naplnit závazky v oblasti otevřené vědy. prvním kroku tak musí dojít k pořízení té bazální potřebné infrastruktury, zejména datových úložišť a harmonizaci prostředí, zejména systému práce s daty a jejich ochrany. Následně dojde k rozvoji oborově specifických prostředí, která budou s národní datovou infrastrukturou kompatibilní. A v neposlední řadě je potřeba investovat i do rozvoje lidí, kteří s těmi daty budou umět pracovat, a také do osvěty, aby došlo k nutnému přijetí celého nového konceptu nejen vedením výzkumných organizací, ale také jednotlivými vědci. Pokračujeme také v úspěšně zahájené podpoře rozvoje inovačního prostředí v regionech a to pomocí tzv. smart akcelerátorů, které byly vytvořeny díky prostředkům OPVP, následně OPVVV a nyní z OP, jak budou mít možnost dalšího rozvoje. Jedná se o relativně malé projekty, avšak s potenciálně velkým dosahem. Jejich cílem je Vlastně kultivace výzkumně inovačního prostředí tak, aby co nejlépe odráželo možnosti a potenciál daných regionů, a to opět v souladu s již zmiňovanou strategií inteligentní specializace. Smart akcelerátory pracují jak s akademickým prostředím, tak s prostředím podnikatelským a snaží se docílit jejich společného rozvoje. Dokážete takto z paměti říci, o kterou výzvu byl doposud největší zájem? U nás to nelze takhle jednoduše říct. Absorční kapacita je obrovská a několikanásobně převyšuje alokaci programu, což je dáno i systémem financování výzkumných organizací a jejich velkou závislostí na grantovém financování. Pokud bychom vyhlašovali výzvy bez omezení počtu podaných žádostí, bylo by to jednak velmi nákladné a neefektivní. Jak na straně výzkumných organizací, tak na straně ministerstva jako poskytovatele. A hodnotili bychom obrovské množství projektů, hodnotili bychom je velmi dlouho a v konečném důsledku podpořili pouze zlomek z nich. My bychom ale měli rádi success rate někde kolem 25 tedy aby přibližně jeden ze čtyř podaných projektových záměrů byl podpořen. Záleží samozřejmě také na typu výzvy A velikosti projektů, ale v případě špičkového výzkumu jsou to až půl miliardové projekty. Takže náklady na přípravu projektových žádostí jsou na straně výzkumných organizací značné. Náklady na externí hodnotitele, kteří ty žádosti posuzují, také nejsou zanedbatelné. Oproti oblasti vzdělávání, kde je žádoucí plošná podpora, tak je v případě výzkumu a vývoje naopak preferována soutěž s cílem podpořit ty nejlepší záměry. Omezováním počtu podaných žádostí nutíme instituce prioritizovat, což je samo o sobě dobře, ale chápeme, že to není přijímáno zrovna s nadšením a že do toho vstupují i různé, řekněme, zájmy uvnitř institucí. Nejdiskutovanější doposud vyhlášenou výzvou je bez pochyby ten špičkový výzkum, kde i přes omezení počtu tzv. slotů, tedy podaných žádostí za instituci, Byly podány žádosti za přibližně 35 miliard korun, přičemž alokace je 8 miliard. Výzvu aktuálně hodnotíme a to za pomoci zahraničních hodnotitelů. Výsledky chceme zveřejnit do konce roku a nevylučujeme navýšení alokace. Druhou prioritou je samotná oblast vzdělávání. Jako svůj cíl uvádíte jedince vybavené znalostmi a dovednosti, kteří budou naplno využívat svůj potenciál a rozvíjet tak sebe i společnost. To je pro následující dekádu velice ambiciozní cíl. Jak toho chcete dosáhnout? Ano, uznávám, že je to velmi ambiciozní cíl, možná až utopistický. Přesto nelze rezignovat na snahu se tomu ideálu alespoň přibližovat. AOP, jak samozřejmě není a ani nemůže být jediným nástrojem, který má zajistit vysokou kvalitu a otevřenost vzdělávacího systému. K tomu musí směřovat vzdělávací politika České republiky jako celek. Evropské fondy jsou ale skvělá příležitost, jak ty žádoucí změny uvádět v život, případně je nabůstovat. Jsou i příležitostí vyzkoušet si nové cesty, i kdyby se v následujících evaluacích ukázaly jako slepé. Kouzlo fondu je v tom, že si to můžeme otestovat a následně si do státního rozpočtu vyzobat to, co se ukázalo jako přínosné a funkční. Pro oblasti regionálního i vysokého školství má ministerstvo zpracovány strategické dokumenty, ve kterých jsou definovány cíle, slabiny systému a opatření k jejich naplnění, případně zlepšení. A OP jak je právě jedním z nástrojů, jak těch pozitivních změn dosáhnout. Pro regionální školství se jedná o strategii vzdělávací politiky České republiky do roku 2030. Plus a v oblasti vysokých škol je tím základním dokumentem strategický záměr pro oblast vysokých škol na období od roku 2021. Na co konkrétně se chcete zaměřit? Pro regionální školství máme vyčleněnou alokaci ve výši kolem 25 miliard korun. Ty oblasti, na které budeme cílit, jsem už zmiňovala, tak, tak to vezmu telegraficky. Je to posílení kvality vzdělávání na všech úrovních vzdělávací soustavy. Je to snížení nerovností, rovné šance na kvalitní vzdělávání pro všechny. Podpora dětí, žáků a studentů ze znevýhodněného prostředí. Opět maximální rozvoj potenciálu každého jedince. Je to také podpora implementace připravovaných revidovaných rámcových vzdělávacích programů, tedy proměna obsahu vzdělávání. Podpora pedagogických pracovníků a rozvoj jejich kompetencí, snižování nepedagogické zátěže škol. Chceme také pokračovat v podpoře takzvaného akčního plánování v území, což je spolupráce různých aktérů ve vzdělávání. Budeme podporovat propojování formálního a neformálního vzdělávání, občanské vzdělávání, identifikace talentů a práce s nimi a další. Podpora v těchto oblastech bude zajištěna prostřednictvím tří úrovní projektů: to jsou systémové projekty, individuální projekty a zjednodušené projekty, takzvané šablony. Jak už sám název systémové projekty napovídá, jedná se a projekty mající dopad na celý systém. Proto jsou řízeny centrálně, jsou realizované ministerstvem, případně jím řízenými organizacemi, jako je Národní pedagogický institut nebo třeba Národní technická knihovna. Ty individuální projekty jsou klasické, ty asi nemusím blíže představovat, ty tvoří naprostou většinu, většinu projektů ESI v České republice. A specialita operačních programů MŠMT jsou takzvané šablony, neboli projekty zjednodušeného vykazování, se kterými máme pozitivní zkušenosti z předchozích období a proto v nich pokračujeme i v OP -jak. Zmínila jste šablony, o čem konkrétně je řeč? Jsou to opravdu velmi jednoduché projekty. Podání žádosti o podporu je pro školy a školské subjekty velice snadné, neboť Nemusí definovat podobu těch jednotlivých aktivit. Aktivitou se v tomto případě rozumí šablona. Šablony jsou pro ně předem vydefinovány a jejich výběrem se projekt sestavuje. Takže nepíše se projektový záměr jako v případě výzkumných projektů, ale je to vlastně takový švédský stůl nebo konfigurace nového auta. Chcete-li prostě v škola si vybírá, co, které aktivity chce dělat. Jsou definovány tak, aby ty popsané činnosti a výstupy byly dostatečně jasné, ale zároveň, aby poskytovaly prostor pro vlastní iniciativu školy, tedy aby byly přijatelné pro všechny oprávněné subjekty různé velikosti. Navíc není nutné v průběhu realizace vykazovat účetnictví projektu, ale pouze splněné výstupy, což je samozřejmě velké zjednodušení pro všechny. Šablony patří mezi klíčové výzvy v oblasti regionálního školství a s evaluací na ně máme velmi dobrou zpětnou vazbu. Dle škol samotných ty projekty výrazně přispěly ke zlepšení gramotností, čtenářské, matematické, případě cizích jazyků a dále v oblasti polytechnického vzdělávání, digitálních kompetencí a zavádění a podpory společného vzdělávání. Vzhledem k masivní podpoře Personálních pozic v regionálním školství bylo naprosto zásadní vyhlásit navazující výzvu na předchozí programové období včas, tak aby ty školy nemusely přistupovat k propouštění pracovníků z důvodu nezajištěného návazného zdroje financování. Start programového období však měl zejména z důvodu pandemie spoždění. Nebyla včas připravená evropská legislativa. My jsme tedy stáli před rozhodnutím, zda. Čekat s vyhlášením výzev na schválení programu a vzdělávacímu systému tak po pandemii a uprchlické vlně zasadit další ránu, anebo být pankáči a vyhlásit výzvy za více než 11 miliard korun ještě před schválením programu ze strany Evropské komise. Vybrali jsme si být pankáči a bylo to dobře. Program byl Evropskou komisí schválen tedy až po vyhlášení těchto výzev konkrétně 9.6.22, což mi skoro každý den připomíná datum napsané vedle díry ve stropě po neobratném otevření oslavné lahve. Ale abychom nezůstali jen u regionálního školství, pro vysoké školy máme v OP alokaci přibližně 17 miliard korun a plánujeme ji rozdělit prostřednictvím výzev, které budou mít návaznost na strategické záměry jednotlivých vysokých škol, povedou k zvýšení kvality vzdělávání, k adaptabilitě absolventů na výzvy 21. století, ke zlepšení přístupnosti vzdělávání díky podpoře studentů se specifickými potřebami i k rozvoji celoživotního vzdělávání na vysokých školách. Plánovány jsou aktivity cílící na nastavení procesů, změny ve studijních programech, školení pracovníků a plánována je také specifická podpora budoucích učitelů investice do úprav výukových prostor, vybavení, pořízení potřebných pomůcek a tak dále. Pro úplnost doplním, že vysoké školy jsou, jakožto výzkumné organizace, oprávněnými žadateli nejen v této prioritě, ale i v té první, výzkumné. Jaké výzvy už byly v rámci druhé priority vyhlášeny a jaké jsou další v plánu? Ve druhé prioritě byly doposud vyhlášeny tři výzvy, a to za více než 13 miliard korun. Těmi zásadními a nejvíce žádanými v oblasti regionálního školství jsou právě ty zmíněné šablony pro mateřské, základní, střední a vyšší odborné školy. V první vlně byly vyhlášeny dvě výzvy za celkem 11 miliard korun. Byl o ně ještě větší zájem než o ty předchozí. Konkrétně 83 všech mateřských a základních škol a 78 všech středních a vyšších odborných škol tedy přibližně 8000 projektů škol budou realizovat šablony, což jsou krásná čísla. Těch šablon existuje poměrně pestrá paleta, z těch nepersonálních se jedná například o podporu inovativního vzdělávání, spolupráci s rodiči, jsou tam různé projektové dny, aktivity pro střediska volného času, domovy mládeže, družiny, podpora žáků s odlišným materským jazykem a mnoho dalších z těch personálních šablon je to pozice školního psychologa, školního speciálního pedagoga, školního asistenta, sociálního pedagoga, kariérového poradce, vojazyčného asistenta. A součástí té první výzvy šablon je právě i pilotní ověření modelu institucionalizace a to pozic školního psychologa a speciálního pedagoga na základních školách. A tím cílem je, aby od 1. ledna 2025 bylo financování těchto pozic již ze státního rozpočtu, aby se staly pevnou součástí vzdělávacího systému a nemuseli být závislé na nejistém projektovém financování. Výzvy už skončily, nyní vydáváme rozhodnutí a zasíláme zálohové platby. Většina z nich už má prostředky na účtech. Pro představu pár čísel, školy budou moci po dobu dalších tří let financovat přes 1200 FTI školních asistentů, 390 úvazků speciálních pedagogů nebo 313 úvazků školních psychologů. Další desítky pozic sdílených speciálních pedagogů a psychologů budou financovány v rámci projektů pedagogicko-psychologických poraden, které budou zajišťovat podporu pro menší školy. Při pohledu na ty volené aktivity, protože výzva už skončila, tak už jsme se dívali na to, o co byl největší zájem, tak se dá říci, že velký zájem zůstává o vzdělávání pracovníků, které bylo součástí většiny projektů. 227 škol využilo možnosti zažádat si o prostředky na dvojazyčného asistenta, což je nová šablona, kterou jsme vyjednali s Evropskou komisí, protože počet dětí, cizinců v českých školách každým rokem narůstá. A tyto pozice nám velmi výrazně pomáhají se začlenováním přibližně 50 tisíc ukrajinských uprchlíků do českého vzdělávacího systému. Tou další vyhlášenou výzvou je výzva individuální projekty systémové za 2,2 miliardy. Tam je realizován projekt Střední článek podpory. V němž budou týmy odborníků poskytovat školám a zřizovatelům přímo u nich v území cílenou podporu, a to v oblasti managementu, v oblasti zprávy organizace či pedagogického leadershipu. Pracovníci středního článku by měli být jakýmsi prostředníkem, my tomu říkáme tykadlem, v obousměrné komunikaci mezi MŠMT a územím. Zprostředkují zpětnou vazbu od škol i od zřizovatelů v dané lokalitě a zajistí přenos důležitých informací směrem ke školám, a konkrétní pomoc a podporu jednotlivým školám a jejich zřizovatelům. Je to určitý způsob, jakým chce ministerstvo řešit to, že český vzdělávací systém je vlastně nejvíce decentralizovaným podle OECD, dokonce druhým nejvíce decentralizovaným na světě, což znamená, že ministerstvo školství má velmi omezené možnosti, jak, jak ty školy řídit, protože obrovské množství kompetencí připadá právě zřizovatelům, krajům a obcím. Pokud je o plánované výzvy, těch je celá řada. Budou se zaměřovat například na podporu organizací pracujících s dětmi a mládeží ve volném čase, podporu síťování a spolupráce s NNO a další institucí zabývající se podporou romské komunity ve vztahu ke vzdělávání romských dětí, žáků a jejich rodičů, zákonných zástupců, nebo budou zaměřeny na podporu pedagogických fakult a fakult vzdělávajících budoucí učitele. Ještě před prázdninami vyhlásíme výzvy na podporu akčního plánování v území, což je taky koncept, který se nám osvědčil v předchozích programech a chceme na ně navázat. Jsou to takzvané místní akční plány neboli mapy a na podporu implementace dlouhodobých záměrů krajů, což byly dřívější kapy. Obě tyto výzvy pomáhají spolupráci škol a dalších aktérů v území a hodně doplňují vzdělávací aktivity škol právě z těch šablon. V rámci těchto výzev také dochází k podpoře koordinovaného přístupu k sociálnímu vyloučení, což je vládní nástroj na i zmíněnou podporu snížení míry segregace ve vzdělávacím systému. Letos také plánujeme vyhlásit čtyři výzvy pro vysoké školy, jež prostřednictvím bude možné Zvýšit kvalitu výuky na vysokých školách a podpořit studenty se specifickými potřebami a podpořit přípravu budoucích učitelů a učitelek. Mezi konkrétní aktivity bude patřit například podpora nových metod výuky, zapojování odborníků z praxe, rozvoj internacionalizace, studijní programy vyučované ve spolupráci se zahraniční vysokou školou a další. Současně si budou moci Školy pořídit moderní pomůcky a přístroje nebo rekonstruovat učebny. Zároveň budou financovány aktivity na podporu řešení studijní neúspěšnosti, a zejména studentů se specifickými potřebami. S tím souvisí umožnění zpřístupnění prostor sloužících pro vzdělávání, to jsou rampy, vchody, ale i prostor související se vzděláváním, jako jsou přístupy na koleje a sportoviště v neposlední řadě se bude jednat i o práci s nadanými a talentovanými žáky na vysoké škole. Když trochu odbočím, oblasti výzkumu a vzdělávání se věnuje také přímo řízený program Horizon nebo známý Erasmus+. Jaký je jejich vztah k podpoře s OP jak? Vztah máme vřelý. <laughs> s programem Horizon Europe se doplňujeme. Již minulý rok jsme vyhlásili výzvu Mesece a Fellowships CZ, která se zaměřuje na rozvoj internacionalizace výzkumného prostředí a podporu mezinárodních mobilit. Ta doplňkovost spočívá v tom, že s jak podporujeme projekty, které v hodnocení Horizonu dosáhly minimální požadované kvality, ale z důvodu nedostatku finančních prostředků z něj nemohly být financovány. Taky podpoříme my má to vlastně dvojí pozitivní efekt. Jednak podpoříme již připravené a zhodnocené kvalitní projekty z úrovně rámcového programu a zároveň motivujeme výzkumníky, aby se do programu Horizon Europe hlásili. Svědomím, že pokud tam neuspějí, tak pokud budou mít kvalitní projekt, tak získají financování z OP Jak Také jsme na začátku tohoto roku vyhlásili výzvu Teaming CZ. Která je komplementární k projektům úspěšným ve výzvě Teaming for Excellence, financované také z Horizon Europe. A zatímco Horizon bude financovat ty samotné týmingové aktivity České výzkumné organizace a zkušené zahraniční výzkumné organizace, tak jak se zaměří na doplnění infrastrukturních potřeb pro upgrade stávajícího výzkumného centra v České republice. Ačkoliv je tam tady spolupráce i s tou zahraniční výzkumnou organizací, tak my, aby ty peníze zůstaly doma, tak podporujeme infrastrukturu v tom, v tom českém centru. A pokud jde o Erasmus+, tak ten se zaměřuje na výjezdy studentů, učitelů, ale i učňů, dobrovolníků, vedoucí mládeže, amatérských sportovních organizací, což je super. S Erasmem Plus si rozhodně nekonkurujeme, v OP jak sice také máme mobility a posilování jazykových kompetencí dětí, žáků, studentů a pracovníků ve vzdělávání, ale my je máme spíše jako součást širšího zaměření projektu. Rozpočtově bychom určitě nebyli schopni pokrýt vzdělávací mobility tak široce, jako to dělá Erasmus Plus. Jehož rozpočet byl proti minulému programovému období zdvojnásoben. Takže je skvělé, že máme oba tyto programy vedle sebe, nějak se nám to netluče a je nať všichni jezdí ven. Chtěla byste ještě něco vzkázat žadatelům, kde najdou více informací a případně další podporu? Sledujte naše webové stránky op.cz, kde najdete veškeré informace nejen k již vyhlášeným výzvám, ale je tam i aktuální harmonogram plánovaných výzev. U každé vyhlášené výzvy je kompletní potřebná dokumentace i kontakt na relevantní pracovníky ministerstva. Pro žadatele ze škol, kteří chtějí realizovat šablony, jsme zřídili i speciální konzultační linku. K jednotlivým výzvám pořádáme také semináře, kde vysvětlíme podmínky výzvy, poradíme. Záznamy z těchto seminářů jsou k dispozici rovněž na našem webu. Zároveň se určitě můžete. Také obracet na vaše vyslance v našich platformách, tedy zástupce České konference rektorů, Rady vysokých škol, Akademie věd, různých asociací ve vzdělávání, zástupce neziskového sektoru, které pravidelně zásobujeme informacemi o připravovaných výzvách a diskutujeme s nimi konkrétní nastavení intervencí. Tím naším cílem je připravit výzvy společně s partnery tak, aby následně realizované projekty, opravdu umožnili dosáhnout těch pozitivních změn. Nepíšeme si to tedy sami pro sebe. A co bych zkázala na závěr, uh, mějte s námi trpělivost. Víme, že jsou všichni natěšení na ty v svoje výzvy, ale my máme jen jeden tým a je nezbytné prioritizovat. Nejdříve musíme vyhlásit ty výzvy, které nutně musí navazovat na ty předchozí, a také ty, které mají nejdelší projekty, tak aby se stihly dokončit do roku 2029. Tady je na místě obrovské poděkování mým skvělým kolegům za jejich neutuchající nasazení a profesionalitu, protože od zahájení vyjednávání v roce 2019 je to jedna velká výzda, která se podobá spíš korporátu než stereotypní představě státního úředníka, jdoucího ve tři hodin domů s čistou hlavou. Takže díky a posluchačům, kteří mají pocit, že to děláme pomalu, špatně, složitě nebo všechno dohromady, tak se k nám přidejte, máme vyhlášená výběrová řízení a můžeme to zkusit společně ještě zlepšit. A poslední message na závěr. Za všechno špatné nemůže Evropská unie. Když teda pomenu skutečnost, že i my jsme Evropská unie, tak podstatná část té kritizované byrokracie je způsobená českým legislativním prostředím. Takže pokud máte možnost ze své pozice iniciovat jeho změny, jen do toho. To byl asi trochu další závěr, než měl být. Pardon. <laughs> <laughs> Děkuji paní Anetě Cajdhamlové za uvedení do problematiky evropských dotací v oblasti tak podstatné, jako je vzdělávání a výzkum. Děkuji za milé povídání. Taky díky. Zajímá vás, zda i váš projekt může být podpořen z fondu EU? Podívejte se na web dotace.eu.cz. Informace nabízíme ve všech formách. Volat můžete na bezplatnou informační linku Eurofon na čísle 800 200 200. Osobně nás můžete navštívit v některé z regionálních poboček sítě Eurocenter anebo si přečíst publikaci Abeceda fondu, která je volně dostupná na našich internetových stránkách. Poslouchali jste další díl podcastu Evropské fondy v období 2021 až 2027. Zůstaňte s námi a nenechte si ujít i další díly z prostředí evropských dotací, ve kterých vám postupně představujeme operační programy nového období i zajímavé projekty podpořené evropskými fondy. Výroba podcastu byla podpořena prostředky z fondu soudržnosti Evropské unie, konkrétně z operačního programu Technická pomoc. Za ministerstvo pro místní rozvoj se s vámi loučí Luce Vajgrtová.